Takže dobré ráno lidi, já vás zdravím, tady vás zdraví Tomáš Gamer a dneska si povíme, co se včera stalo. Stalo se to, že jsem si obnovil YouTube kanál, kde na to už nebudu sám, už mám společníka, který mi v tom bude pomáhat. Založili jsme TV Twitch, všechno budete mít v popisku videa. A od 5. února od 5. února budu streamovat na Twitchi. Vůbec teda jakože nevím co. Dneska ten kolega vám dá na YouTube anketu, takže tam můžete hlasovat, co